Maruška Holcmanová někoho bude představovat. Maruško, kdo to je? Na pravé straně tady. Tady je paní Vávrová Kristýna a její dobrý sestra Ludmila Hudcová. Byli rozdělí Klimešovi a jeho otec se jmenoval Vladimír a byl to vynikající koňák a hlavně dobrý hospodář a zemědělec. Jezdil s koňama a moc ti tady připomíná, že muzikant, na to bych určitě nezapomněla, protože výborný křídlovák ve Skolonské kapele. Narodil se roku 1908 a když měl 90, tak bychom mu byli přát za obec a on si s náma ještě zaspíval živýho, živýho, nádherný hlasem. A před barákem mu potom došli zahrát skoro nějací muzikanti a zpívali písničku a hráli Kde pak je to moje zlaté mládí a bečela celá dědina tehdy. Takže dnes chceme být rádi, chceme se radovat, proto představuju tyto dvě ženy, protože jejich vlastně vnuk paní Vávrové a prasinovec paní Hudcové Radan Botek byl králem a tyto dvě ženský měly největší radost. Takže oni si povykládají, co dělali, jak to prožívali, jak to bylo, vystupujte z nich sám. Takže jak to bylo teda? Tak Maruška mě to teďka dala přímo na kameru. Jak to bylo? To jsme se dozvěděli o tom vůbec až tady na obecňáku, že při představování, že bude králem. Což nás velice překvapilo, překvapilo i milé a i nemilé, no, protože kolem toho jsou starosti a všechno možné. Zhánění kroje a toto všechno a potom jížání na koně. To zase měl na starost děda, no. Ale jinak to bylo opravdu pěkný. No a generace vaše teda, kolik je královská generace u vás v rodině? No, můj bratr dělal krála a jinak můj manžel pocházal ze Stavy, že to není jako skoro nějak, takže tam jako to nebývá, akorát u nás. A můj bratr dělal krála, ale nevím, který v roku, to by řekla Marie, já to nevím. No a vy jak to prožíváte teda? Tak jak ten, byla jsem ráda, no. Byla jsem ráda, co jinýho. A jednak ke kojomu jsem teda měla odemřít vztah, takže jsem byla ráda, že to dělám. Co jinýho, ty. Nemyslíte si, že ono je trošku už pre, jak bych to řekl, že je moc tých jiskra tady na tom Slovácku, že to je takové už moc, každý rok někde tady to děje okolo toho. Jak to je každý rok, tak je to opravdu moc, ale tady jak to bylo za těch 10 roků, tak to opravdu bylo něco parádního, protože všichni jsme se na to ve Skoronicích těšili, no. Takže to bylo opravdu něco jiného, jak když je to každý rok. Byli jsme ve Vršnově a tam se nám to vůbec nelíbilo, já nevím proč, ale nelíbilo, protože a oni zase kritizují Skoroňáky, že Skoroňáci mají doprovodu těch koní a že oni chodí sami, no, ale každý dědin je to jinak a každý dědin je to jinak krásný. Vy co na to říkáte, na to loňské setkání po 10 rokoch, to tady bylo, že ve Skoronicích? Výborný. Jaký z toho máte největší zážitek? Jste si nechali v hlavě. Já nevím, jak bych to řekla, prostě celkově. No. Česko bylo... Bylo to ohromné, bylo to nádherný a po těch rokách to není to tak ohleděný. A ještě navíc bylo v těch počasí, tak to bylo... Co říkáte na jízdu králu ve Vlčnově, děvčata? Jak byste zhodnotili například tu vlčnovskou jízdu králu? Já už se to začala, jak jsme tam letom v loni teda jako byli na té jízdě králu a nám se to nelíbilo. My jsme vůbec za celou dobu krála nezahlídli. Zahlídli jsme akorát jedného na koňově a hotovo, nic víc. A byli jsme tam celý den skoro. Vy co na to říkáte, na ten Vlčnov? Já jsem tam byla, já vím, před 4-5 rokama a byli jsme tam, myslím, tak do dvou hodin, ale mně se to taky, já jsem prostě zvykla tady na tu Skoronsko, tam měli jedné nebo dva koně, kteří prostě jako vybírali, měli tam různé ty klubovítky a já jsem prostě zvykla tady na to, co se mi lepší líbí. No tak zkusíme teďka odletět do Hluku. A v Hluku jak? Tam jsem nebyla, ani myslím nebyla. Ještě ne? Ne, taky ne. Taky ne? Ne. A potom Kunovice. No? Myslím taky ne. Taky ne, Kunovice. Ale jste správné patriotky, že teda Skoroňská je nejlepší asi. No, jste skoroňský patriotky, opravdu. Je to tak, je. Já také říkám, že Horňáci mají nejkrásnější kroje a nejpěknější pěstničky, takže já jsem také takový. Každý jsme svojí patriotky. Tak děkuju, přeju vám hodně zdraví, no a ať ten král to všechno zvládne. Doufejme, jo. Ale je šikovný, že? Má tu výslovnost, tam má všechno perfektní, no, že? No, ono mu pomáhá, že chodí do toho kružku, to mu pomohlo.
a že chodí hrát taky na ty husle, no. Takže tam chodí hrát s panem Petrou v cymbálce a tam se naučil prakticky ty písničky zpívat a toto všecko, takže to mu hodně pomohlo. A s tím koníkem co, vy mu budete pomáhat jezdit? Ne, já jsem mu to jenom jsem mu to trochu strojila. Já už to moc nepodělám. No a odkud bude mít koně? Už to víte, odkud bude mít koně? No on měl koně. Až tam jezdí někde. Tam je soukromě, má jako koně, ale tam je to jediný bylo bělo. Takže on věděl na bělý koní a tam to bylo. Tak děkuju, děvčata. Všecko dobré, děkuju.